Vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Život je věda. Tentokrát se podíváme na reportáže z Ústavu molekulární biologie rostlin Biologického centra Akademie věd České republiky. Vědci z Biologického centra zkoumají transport cukrů v rostlinách. Především je zajímá protein, který určuje, do jaké části a kdy se cukry dostanou. Vědci také zjišťují, jak drobný hmyz nebo roztoči dokáží přeprogramovat rostlinné buňky ve svůj prospěch. A Maria Morente ze Španělska zkoumá v Biologickém centru imunitu rostlin, jejich reakci na patogeny. Cukry jsou hlavním zdrojem energie pro veškerý život na Zemi. Ani rostliny nejsou výjimkou. Vědecký tým z Biologického centra Akademie věd České republiky zkoumá protein, který rozhoduje o tom, kam se cukry v rostlinách dostanou a kam ne. Bez cukrů bychom nežili my, zvířata ani rostliny. Cukry jsou pro všechno živé hnací silou, stejně jako pohonné hmoty pro stroje, a pochopení složitého systému transportu cukrů v rostlinách dá vědcům v budoucnu odpovědi na otázky týkající se pěstování plodin v extrémních podmínkách. The project we are working on is about how plants are distributing sugars within the plant, transporting from the tissues where it is produced to the organs where it is used eventually or stored. Cukry v rostlinách si představujeme jako to, díky čemu je ovoce nebo zelenina sladká, nebo jako škrob uložený v lízách brambor. Hlavní zdroje cukrů vznikají při fotosyntéze v zelených listech. But then there is organs that do not produce sugars, like the seeds or the roots, or at night, for example, when they also have to feed on something, so the plant has to transport the sugars they produce during the day to those tissues where they also are needed at some other point. Vědci v novém tříletém projektu zkoumají na molekulární úrovni protein, který řídí transport cukrů. Ideální rostlinou k výzkumu je huseníček nebo například tabák. And for this purpose we're looking at regulatory protein, which you can imagine like the bouncer at the door, who is deciding when the door opens and closes. So, for example, during the day, the doors are wide open because the sugars have to be transported, they are generated, they are distributed throughout the plant and the tissues, and it's needed everywhere. But then, for example, at night, when the location of sugar need is very restricted, the doors are closed. Na tomto projektu spolupracují vědci z Biologického centra s kolegy z Curychu, kteří analyzují hromadění škrobů v listech, nebo s kolegy z Lyonu, kteří zkoumají na molekulární úrovni vývoj semen. V současné době klimatických změn je takový výzkum velmi důležitý. Vědci z Biologického centra pracují na odhalení mechanismů, kterými hmyz nebo roztoči doslova přeprogramují rostlinné buňky, aby pracovaly pro ně. Například lípa vytvoří na svých listech takzvané hálky, ve kterých se roztoči dále rozmnožují. Málo koho napadne, že za výrůstky na listech stromů jsou roztoči nebo drobný hmyz. Vědci z Ústavu molekulární biologie rostlin odhalují velmi sofistikované procesy díky pohybu kovů v rostlinách. The galls are induced by mites, which are microscopic organisms who inject saliva with signaling peptides and hormones into the plant cell, which then follows, and after this we have a lot of cell division and redifferentiation. So finally the mite builds a small house for themselves, which is like all-inclusive. They have the food, they have the shelter, and they are protected from the high light or temperature. Roztoči dokážou rostlinu doslova přeprogramovat tak, aby v hálce dostali vše, co potřebují. V hálkách pak probíhá celý jejich životní cyklus, a to několikrát po sobě. Vědci zkoumají v hálkách kovové prvky, jako je mangan, železo, zinek a měď. We were wondering how are the metals behaving in these systems, because these are highly differentiated and structured shapes that the plant can make, and they are very evolutionary sophisticated. So it is a specific interaction because the mite can make the gall only on linden and not on any other tree. This type of mite. Vědci zjistili, že roztoči přesměrovávají kovy v rostlině, aby si vytvořili ideální prostředí. Výzkum probíhá v přísných laboratorních podmínkách a používá se několik specializovaných metod, například chromatografie. And the second, with X-ray spectroscopy, is to look at the absorption, and this tells us about the speciation of the metal. So what redox state, what neighbors are
next to the metal. So this tells us how the plants metabolize the metals. And then further on we look at photosynthesis. This is with fluorescent kinetics in visible light to study how the plants utilize the light. And an important method also to look at the proteins which bind the metals, which the plants then use for different purposes. Rozložení kovů se mění podle potřeby roztočů. Ve výživové komůrce, kde se roztoči živí, se hromadí zinek, mangan a měď a také železo. Vědci se snaží přesně popsat tyto mechanismy a jejich vliv na rostliny. Eliška Piskačová, Jihočeská televize. Vědci z Biologického centra se také zabývají výzkumem imunity rostlin. Snaží se zjistit, jak na molekulární úrovni funguje obrana rostlin proti patogenům. K týmu se nedávno přidala také Mária Morente ze Španělska. Mária přišla do Českých Budějovic ze španělské Granady, začala pracovat na Ústavu molekulární biologie rostlin a podařilo se jí získat prestižní stipendium. I am postdoctoral researcher here. Came from Spain. I did there my PhD in the plant microorganism interaction. So I was wondering how plants can defend themselves from pathogens, and I wanted to go deep in the immune response and how really the plant works. Na molekulární úrovni zkoumá Maria proces, díky kterému rostlina přežije v různých podmínkách. Plants cannot run away from the dangers, so as animals do. So they have to defend themselves, and for this they develop several methods. And one of the main threats are pathogens that are in the soil, and they make the plant sick, and they have to defend themselves from the pathogens. For this reason, plants develop like sensors, like proteins that are in the surface of the plant. Mária zkoumá imunitní odpověď na huseníčku, stejně jako její kolegové z oddělení molekulární signalizace rostlin. Stejný protein, který řídí růst a vývoj rostlin, má na starosti i jejich imunitu. The goal of my project is discovering which are the friends of this plant receptor, and also where these partnerships take place. I mean, this receptor acts in the same way in the surface of the leaf, and also, for example, inside the plant, in the vascular tissues. The receptor is interacting in the same way with other proteins in different tissues of the plant. This is one of the main questions in my project. Tento výzkum potrvá 2 roky a podporuje ho Evropská unie a Ministerstvo školství. Cílem je získat do budoucna silné plodiny, které nepotřebují tolik chemických prostředků.